Srad se na to, na všechno. Takovýhle život. Co vůbec víte? Vy jste měli každý ráno stávat ve 4, každý den. Čuchli si klapský práci, pořádně makat. Vy jste viděli teprv. Do práce teda moc nechodí. Má absencí, že bychom ho měli správně vyhodit. Kdybychom měli dost lidí. Ale stejně to tu nemůže vydržet. Má ručičky od práce. A samozřejmě, že to ostatní štve. Ovšem, čím se ten kuch chce živit, když nic jiného neumí, to nevím. Podle záznamu jste byl dvakrát zadržen na ulici, protože jste budil veřejné pohoršení. To bylo po zápase. Šli jsme ze Sparty a skandovali jsme. Bylo všechno. Bylo nás asi 800. Další záznam. Neoprávněné užívání cizího motorového vozidla. To nebylo cizí. Bylo otce. Byl bych mu normálně vrátil, jenomže on to šel udát. Pracujete u pražských komunikací. Dovolenou jste si podniku nevzal a klidně jste si odjel na 2 dny do Bystrice. Byl jsem v pracovní neschopnosti. Měl jsem něco s rukou, takže jsem stejně nemohl nic dělat. Takže je podle vás vlastně všechno v pořádku. To ne.